Tak lidičky, já vás vítám dalšího videa a dneska jdeme lítat s dronem, ale bez Milana, jdeme na to! Jdu lítat bez Milana, protože Milan furt nemá čas. A když už ho má, tak buď fouká vítr, nebo prší, a nebo je mlha. A dneska, když je hezký počasí, tak někde lítá po Praze. Aničko! Co tady děláš? Natáčím, jdu lítat s dronem bez tebe. Jak to? Nemáš čas. Aničko, koukej, co jsme dostali. Krema DJI nám zapůjčila tenhle dron. Protože viděla, jaký jsme dostali dron k Vánocům, tak nám zapůjčila tenhle. To je ten mini za 13 000? Jo! Tak jdeme lítat. Jo, jdeme na to! Si pak to zvládneš. To je ovladač. He? To je dron. He? Nejdřív přední. Jo. To jsou ty. A přední jdou do strany. No. Tak. A zadní jdou dolů. Tak. No vidíš. Ti to ani nemusím říkat. A zapni ho, zmáčneš tlačítko krátce a pak dlouze. Nejdřív krátce a pak hned dlouze. A teď dlouze. Jo. A polož ho. Sem? Jo. Tak ovladač. Vyklopíš packy na mobil. Aha. Teď tam dáš můj mobil. Jo, to vypadá, že mám praský sklo, jo, ale to je jenom ochrana folie. A ne, nejdřív do něj dej ten konektor. Dej to. Teď čak, nej, jo. Dej do mobilu. Jo, sem. Sem? Jo. Yeah, a ještě musíš vyjít na tu přídavnou baterku z něj. No, tak. Takhle? Jo. Jo, to je ono, to je ono. Tak. Teď ho dej tam. Hotovo. A zkus to přimáčknout nějak. Nejde. Oběma rukama. Levou a pravou. A ježíš, nezlomo. Jo. No, takže jí dám. Drží. Snad bezvadný. Tak a teď zapojíš ten konektor. Do dronu? Ne. Do toho ovladače. Jo, aha. Tak. Sem. Jo. Paráda. Teď zapneš to? Ovladač zase krátce a dlouze. Jo. Teď odemkneš mobil. Jo, to nahrává. Tak. Tak a tady jdeš, dáš. Go fly. To? Jo. Tady si přepni natáčení. To? Jo. Dej kameru, video. Tak. Zmáčknu rekord. Ještě jednou. Tak. Teď zmáčkni tady start. A musíš zmáčknout tady to take off. A držet. Take off. A on se takhle znese. The home point has been updated. Please check it on the map. Tak a někam leď. Zkus dopředu. A ne proti sluníčku teda. Aha. A otoč ho. Co tačí pomalu? Protože přeplej v tom módu na natáčení. Je takhle. Aby video bylo kvalitní. A stačí a pojď tady dolů tak. A teď je otoč doprava. A... Jsi mi? Jo, vidíš se tam, jo? Jo. Paráda. Tak. Tak popojď takhle někam sem. Tady takhle, jo. Takže můžeš, buď můžeš do strany, no nebo takhle. Mně se to plete. No, tak teď dopředu. Stačí. Teď ho otoč směrem k nám. Ještě kousek. Na druhou. Tak. Jsme tam vidět? Jo. A teď zmáčkni, teď vypni to nahrávání
Zmáčkni to nad tím, 2,7. No. A dej quick shot. Tak. Jo. A dej tady to start. To je co? Zelený start. Jo. Označ sebe na tom videu. Ne, pod ty dva zelený ty, no, zmáčkni. Tak, a teď dej start. 3. A on teď poletí. 2, zamávej. Odletí 1. U nás. Teď poletí. Fakt, že jo? A možná se i vrátí. Poráda. Ale a teď se možná vrátí, jo? Vrátí. Ty, on se fakt vrátí. Nebourá. Zastaví, sám zastavil, vidíš? Tak a teď zkusíš tu druhou funkci. Zase dáš, ne start, ale to nad tím, tu šipku, tak. A dáš tu rocket. Pod tím rocket a zase start. To je nad náma. No, zase. A zase start. 3, 2, 1. A on zase takhle, on vylítne, ale poletí až nad nás. No. A to mám tady rozmazený. A natáčí nás? Jo. Jsme tam. Teď bude klesat, teď. A teď se možná vrátí. Vem za to, neboj se, to není výška. Neboj se. Ježiš, já jsem se docela bál. Tak a teď zkusíš, zase zmášíš tu šipku, tak. A dáš tam cyklus. Tak, zase start. 3, 2, 1. Ale on asi možná nabourá, takže ty zmašíš tady to červený, jo? Jo. Jo, jenže my to teď nevidíme proti sluníčku. Ježíš, to jsme neměli. Tak se, dělej, vypni to. Vypla. Tak, a dej ho nahoru. Tak. A zkusíme to tady odsaď, ale dáš šipku na druhou stranu. Ježi. Tak, a teď start. 3, 2, 1. Jo, to mám proti sluníčku, ale to nevadí. Tady to mám úplně proti sluníčku. Jo, a teď zase budeš muset zastavit, protože ona bourá, takže už třeba teď. Tak. Tak a teď dáš zase tuhle, no. Poslední. A směr, který byl předtím? Tady ten, tak teď musíš na tu stranu, takže tenhle. 3, 2, 1. A zase ho asi vypneš, jo? A co to znamená? Tak teď letí od nás v kruhu a ještě se ale vzdaluje. A teď bude dost vysoko, takže ho vypínat nemusíš. No ale docela to frčí, řekl bych, že je docela daleko. Co? Jo. Strom. Ne, to jde. To jde a tady se vrátí zase. Teď. Nic nemačkáš, jo? Ne. Vrací se sám, jo? Jo. Paráda, co? Dobrý. Stůj. Tak a teď tam dej zase, tak tu jsme dali všechny, takže dej tohle a dej tam to video zase. Video a zmačnu rekord, takže ještě jednou tak na natáč. No a teď někam leď. Nahoru. Hele, a natoč tam ty koleje, jo? Jaký? Tam ty. Dobrý. Doletíš na dně, takže se otočíš. Na druhou stranu. Na kůžolech, jo? Tak, doletíš tam, ale zvedneš vejšku. Tam letí letadlo teda.
Tak. A jste vidět na kameru? Je. Tak dojeď ještě kousek. Ano, stačí, asi stačí. A teď sklopíš tu kameru tady tím kolečkem. Počkej. Tady tím kolečkem k sobě sklopíš kameru dolů, jo? Takhle? Jo. A teď se otoč třeba doprava. Jo, otoč. No. Doleva. Doleva. Stačí. A teď tu kameru zvedni vejš zase. Takže nahoru. Tak a jsou děkové. A teď se otoč doleva. Nebo doprava, to je jedno. Hej, tam je náš porad. No. Hele, a teď popej dopředu. A doprava. A otoč ho celý doprava. Tak. Jo. A popej dopředu. Takže teď doleva. Ještě kousek. A popej dopředu. Tak. Stačí. Teď si vyndej ty antenky, vyklop. Ty? Jo, jedna. Tak. A otoč je k sobě. A ohně k sobě. Vohnout. Nevomit. Tak. A teď vylejtní do výšky 100 metrů. Dáme mu 100 metrů. Jo. Je 10. 11, 12. Takže 100. Já to můžu kontrolovat, jo? No. Tak já už na kameru vůbec nevidím. Pořád 34. Kolik už? 38. No vidíš. Teď to je to háčko. Jo, háčko je víčka, 45. Hustý. 50. Tak počkej, pust páčku. A teď poletí rychlejc nahoru. Jo. Tak a dej těch 100 metrů. Dobře. Nesází nám po letadlo? Je to možný. Nechtěl bych. Tak. 102. Paráda, ale já to jako vůbec nevidím. Jako. Vidíte to? Co když někdo spadne? Tak si na malé takšku. A teď konc. Teď dej kameru vejš, ty si dala dolů. Takže na druhou. Kousek níž, takhle. A teď pomalu toč, ty si zase dala vejš. Tak musíš jemněji. Tak. A teď kruž doprava. Ty to. A pomalu ale. Tak a teď otáčej. A on ztrácí signál, takže tady v tom se to je škubaný, protože jsme ve vejšce, ale ve videu to bude lepší. Ve videu se to nebude škubat. A natoč ho takhle. Takhle si to drž. Tak, aby měl příjem lepší. Hustý. A jak doletí, jakoby, kam až může? 2 kilometry. Já to chci zkusit. No to nebudu zkoušet. Tak a teď konc, to přepni na to. Zase sport. A dej ho dolů. Jo, to jsem měla. To už je sport? Jo, už je C zase. P. Jednou. C. Tak. A teď dej dolů. Protože já ho teda nevidím. Je slyšet, ale. Přistává, klesá? Jo. 80. Klesá nebo padá? Podle toho zvuku bych řekl, že padá, ale klesá. Ale já ho pak jako nevidím. Já vůbec nevím, kde je. Jako.
Já nějakou tečku vidím. Padá. No tak pak čas zastav. Včas zastav. Duš. Pojď. 8 metrů je nad námi. No, to je ohyn tečku. Teče tak a teď je se tečko. Tak a Nikolaj. Můžete antény schovat? Ne, ne, ne. Je tam přikáží. Tak teď si ho necháš přistát do ruky, jo? Tak já popojedu. Dobrý to pole? Ne. Je bezpečný. Tak natáhni ruku. Tak. On teď poznal, že to je místo. Landing. Paráda. Tak co líbilo? Jo. Tak jak se ti s ním lítalo? Dobře. Je to jednoduchý? Jo. Zvládnu to i malí děti? Ne. No je to až od 14 let. No ale pod dozorem dospělých by to snad šlo, že jo. Tak čau. Tak lidičky, doufám, že se vám video líbilo. Určitě dejte like a příště u dalšího videa. Čau.